První se samozřejmě hlásil lev. Báááá! Jen král je hoden sloužit králem světa. Já se postavím ke vchodu a každého, kdo by se chtěl ke Žižkově přiblížit, roztrhám. Ty jsi příliš hrubý. Andělovi se i hned začala lítat Žižka. Vychytraným pohledem ho přesvědčovala. Nejhodnější jsem přece já. Každého rána pro božího syna ukradnu nejlepší med a mléko. A Marie, co se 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 mnou také budou mít dobře. Každý den ukradnu mladoučkou slepičku. Ty jsi příliš nepoctivá. Po těch slovech před andělem roztáhl svůj nádherný ocas spát. Zamával mu pevným duhovým perem před očima a prohlásil. Se mnou se i obyčejná stát proměnit v královský palác, který by jim záviděl i sám Šalamoun. Ty jsi zase moc pyšný. Zvířata předstupovala před anděla jednou po druhém a vychvalovala své největší přednosti. Vyber si mě, já jsem nejhodnější. Já jsem nejkrásnější. Márně. Andělovi se nezamlouvalo ani jedno z nich, ale všiml si osla a vola. Pracovali na poli u vesničana, který bydlel pod vedlenské stáje. A co můžete nabídnout vy? Nic. My jsme se nenaučili ničemu. Jenom pokoře a trpělivosti. Všechno ostatní nám přinese jenom rány horí. Už tak nesmíme nabídnout ani přizvědu ode mě. Ale čas od času bychom mohli odhánět mouky dlouhým ocasem. Právě vás jsem potřeboval. Pak, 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 pak